Historii Velké Británie nepsali ke královně Alžbětě a trochu té pracovní disciplíny. To jsou jen některé z nejhorších prací z doby Tudorovců. Na dobu Tudorovců rádi vzpomínáme. Stará dobrá Anglie za vlády Jindřicha VIII. A královny Alžběty. Doba renesance a Williama Shakespearea, který tvořil kulturu na prknech divadla Globe. Pro tehdejší obyvatelstvo to však byla doba náboženských nepokojů a politického teroru. A muž, který vykonával nelítostné právo v praxi, je mým prvním nejhorším povoláním. Kat. Mnoho známých osobností té doby přišlo o hlavu. Anna Boleynová, Thomas More nebo například Sir Walter Raleigh. Mužem, který tuto práci vykonával, se všeobecně pohrdalo. Jeffrey, proč by někdo chtěl práci, pro kterou by ho všichni nenáviděli? Řekněme, že jsem obyčejný člověk za dob Tudorovců. Vzal jsem tu práci, abych měl příjem a abych se sám vyhnul popravě. Jsem nervózní, neskušený, neexistuje žádný vládní kurz na máchání sekerou. Nemohl jsem se učit na okurkách a pak povýšit na melouny. Přede mnou stojí dav 20 000 Londýňanů, kteří neustále pokřikují, nadávají mi, nesnáší mě, protože jsem pro ně symbolem vládní moci. Kati dostávali slušné peníze od aristokratů, kteří si přáli rychlou, čistou smrt. Navíc si ponechával oblečení zemřelých. Přesto platil vysokou osobní daň za jeho strašlivou práci. Utínáte lidem hlavy. Ukončujete jejich život. Není pochyb, že to musí zanechat nějaké následky. I v pozdějších staletích mnoho popravčích v Americe, v Anglii, ve Francii de facto všude spáchali sebevraždu. Už tak otřesné povolání zhoršovaly pracovní nástroje. Nemotorná obřadní sekera spíše drtila, než sekala. Při popravě Marie Stuartovny byly zapotřebí 3 rány, než jí popravčí Simon Bull připravil o hlavu a i poté ještě musel zbývající žíly dořezat nožem. Laťka tedy nebyla nastavena vysoko, tak jsem ji chtěl překonat. Páni, vidíte to? Proseknutím krku ale práce Kata nekončila. Teď ji zvedněte a zakřičte. Pohleďte na hlavu zrádce. Pohleďte na hlavu zrádce. Nechť zemřou všichni zrádci. Nechť zemřou všichni zrádci. Už se do toho dostávám. Ale pamatujte, že tou sekirou popravujete živého člověka, lidskou bytost. A nejspíš by i pocit projet sekerou lidským krkem byl jiný. Ano, a navíc useknutím hlavy to nekončí. Když hlava spadne, tak se kutálí pryč. Tělo sebou náhle škubne dozadu a z krku začne stříkat krev, protože v těle ještě bije srdce. Celé popraviště je náhle plné krve. Moment. To sice není hlava, ale rozhodně budete mít lepší představu, jaké to je rozetnout maso a ne ovoce. Už teď se cítím jinak. Už to není taková zábava. Ne, protože si představujete, že je to lidský krk. Neprošlo to celé. Rychle, nůž! Teď pozvedněte hlavu. Už se mi do toho nechce. Vidíte? Není to zábava. To není. Je to hrozná práce.
Poté však přišla ještě nechutnější práce. Hlavy zrádců byly nabodnuty na kůl. Aby se na ně neslétaly vrány, kat je musel vařit v kmínu a soli. Vyplatilo se být v přízni vládnoucí třídy, ale někdy nebylo nejlepší držet se příliš blízko, což ví člověk, jehož prací bylo utírat mohutné pozadí Jindřicha VIII. Královský palác v Hamptonu sídlo Jindřicha VIII. K hlavnímu vchodu jste se museli dostat člunem přes Temži a asi si dokážete představit, jaký dojem tato překrásná budova zanechala na ty, kteří spatřili poprvé. Místo plné klenotů, nažehlených límců, politiky i slávy, tedy pokud jste byl dvořanem. Ostatními obyvateli byla armáda otroků a nejpodřadnější z nich pomáhali v kuchyni. Jídlo Tudorovců by vydalo pro celou Anglii. Záznamy nám prozrazují, co jedli, ale experimentální historici se snaží zjistit, jak se tehdy vařilo a kdo co dělal. Toto je tudorovská kuchyň. Teď možná vypadá klidně a prázdně, ale tehdy to tu vypadalo jako v dokumentu o hotelech Dorchester nebo Savoy. Lidé pobíhají, spousta křiku, nadávek a panika. Jídlo se podávalo v 10 ráno, takže si umíte představit, jak rušno tu bylo. A nemyslíme rušno, jako vídáme v dnešních kuchyních. Kolik lidí tu pracovalo? Zhruba tak 200. A co dělali? Všechno. Je tu 19 oddělení a 55 pokojů. Je tu zhruba 12 kuchařů, každý z 10 muži, kteří dělají to, co já. Krájí, melou, připravují ingredience. Jsem tu první den, dostanu asi tu nejhorší práci. Bude z vás napichovač, jinak řečeno opékač. Předám vás vrchnímu kuchaři, aby vám vše vysvětlil. Být opékačem nebyla žádná věda. Stačilo otáčet rukojetí. Ale nejdřív musíte na roženi něco napíchnout. Robine, jsem tu nový. Co přijde na rožeň? Nandáme tam hovězí. Tohle? Ano. Tak tohle z řeznictví neznám. Tohle není maso do trouby. Opatrně, je trochu měkké. To tedy je. To vážně krásně drželo tvar. Mám to tam razit? Ano. Napíchněte to tam. Z boku? Ne, opačně. Takhle? Tak pojď. Hlavně se nenabodněte. Krásný kus masa, podívejte. Každá část váží 7 kg, celkem jich je 100. To znamená přes půl tuny masa, které musí opékači otáčet. Za rok takhle opekli 1200 volů, 8000 ovcí, 2000 jelenů, stejně tolik prasat a navíc divočáky, labutě a občas i sviňuchy. Pořád točte. Promiňte. A můžete začít pracovat. V kuchyni se rožní jen tady? Je tu 6 rožňů, 6, ale je tady pěkné horko. Ano, maso se musí upéct. Půjčíte mi čepici? Neumím si představit to vedro se 6 ohnišky. To je riziko povolání. Jste stejně daleko od ohně jako maso. Jakmile se upeče, vy budete taky. Vy už ale nejste kluk, že? Ne, v angličtině toto povolání nazývají opékací kluk, ale je to spíš hanlivé. A proč to kluci nedělají? Nemají na to fyzičku. Sám jste si zkusil maso přinést, nabodnout ho a otáčet s tím. Děti na to nejsou stavěné. Zádům to dává zabrat. To ano. Co je na té práci nejhorší? Kromě toho horka je to strašlivě nudné. Jak dlouho to už dnes děláte? 3,5 hodiny. A na co přitom myslíte? Jen na to, ať už je maso hotové a můžu ho sundat. Musí opékač dodržovat nějaká pravidla? Ano, máme tu seznam, říkáme mu 10 přikázání. Je tam, co opékač musí a co naopak nesmí dělat.
Například nesmí močit do ohně. To nedělám, slibuji. Ani nebudete muset, v tom horku to všechno vypotíte. A také musíte být neustále oblečen. Jinak by jim tu všichni pobíhali nazí, tomu rozumím. Kvůli tomu to není, pokud byste byl ve spotkách, hned byste se spálil. Myslím, že se spálím i o rukojeť. To se naučíte. Navíc stojíte na nejlepším místě za zdí. Na mě jde přímý žár. Způsob pečení byl ale účinný, že? Rozhodně. Už i některé dnešní restaurace to napodobují, aby tím získali chuť, kterou v troubě neuděláte. Můžu? Poslušte si. Takže opékači museli snášet neustálé řvaní, protože byli nejpodřadnější lidé v kuchyni a ještě se upekli zaživa. Žár je tu šílený. Bolely je ruce a nudili se k smrti. Strašná práce. Ale tohle opékání je skvělé a musím říct, že je to první dobrá věc, co si z mého pátrání odnáším. Točte, točte. Hlavním strávníkem byl pochopitelně Jindřich VIII. Měl apetit gargantui a do jeho obvodu pasu měřícího 132 cm se vešla spousta masa. Ale co jde dovnitř, musí také ven. To nám vytváří zajímavé pracovní příležitosti. Ukáži vám raritní kus nábytku. Byl vyroben okolo roku 1700 a v období před dnešními záchody tohle byl královský trůn. Říkalo se mu krytá stolice, z čehož vznikl i dnešní výraz. Na dně této stolice byste skutečně našli stolici. A pokud by vás kdo ví proč zajímalo, jak si král utíral zadek, tak na to měl speciálního pomocníka, takzvaného stolicového sluhu. To bych byl radši opékačem. V tudorovských dobách bylo panovníkovo tělo posvátné. Pouze ruce aristokrata mohly čistit spodek královské zadnice. Stolicový sluha tak měl značnou moc výměnou za svou odpornou práci. Kariérní řiťolezectví zde dostalo nový rozměr. Tato místnost se nachází přímo u královské ložnice. Tady máme krabici, která vypadá spíš jako kouzelnická proprieta. Kdo bude hrát krále? Vaše veličenstvo. Takže vy se postaráte o zbytek? Ano, to, na čem sedíte, je moderní replika krabice, na které Jindřich VIII se dával denně. Byla to jeho stolice, přesně jedna z jeho pozůstalosti z roku 1547, kdy zemřel. Nejdůležitější otázka. Vážně čistíte královský zadek? Samozřejmě, protože vy nejste jen král, jste také stělesněním Boha na zemi. A jako takového se vás nesmí dotknout jen tak někdo, ale jen pravý šlechtic. Takže je to uznávaná práce? Nejvyšší post mezi domovním služebnictvem. Mezi dvořany byl i kancléř, který jezdil po celé zemi, ale v samotném paláci byl stolicový sluha nejmocnější hned po králi. Příjemná práce to ale není. To ne, ale když Jindřich VIII. Nechal tuto takzvanou osobní místnost postavit po roce 1519, vybral si své šlechtice. Jako jeden z mála mám tu čest se starat o královskou zadnici. Pracovat pro Jindřicha ale mohlo být i nebezpečné. Ano, nebyl to zrovna milý člověk. Čím blíže mu jste, tím vám hrozí větší nebezpečí. Henry Norris, stolicový sluha okolo roku 1530, byl zapleten do nevěr Anny Bolejnové, takže tvrdě narazil. Celou tuto sadu mám neustále při ruce. Stlát postel můžete pravidelně ráno, ale střevům neporučíte. Všechny tyto pomůcky jako cínový flakon, mísa a tác jsou předepsány v knize správného zacházení z konce 15. století, která popisuje, jak se starat o vznešené osoby. Příručka pro vedení sídla krále. Teď si vás tedy zavolám a vy přijdete? Ano, budu mít přes rameno látkovou plenu.
To jako skutečnou plenu? Ano, je extra silná s diamantovým vzorem. Dobře absorbuje a je hodna královského pozadí. Pěkně tlustého pozadí, že? Koncem 30. let 15. století se hodně zvětšilo. Přísná masitá dieta? Hodně masa, a to navíc musím dělat čas od času klystýr. Klystýr? Pane bože! Roku 1539 dokonce sir Thomas Heneage zapsal, že po dávce projímadel a klystýru dostal král průtok. Průtok. To znamenalo průjem. A co se stane s tím, co po sobě zanechám? Má práce je u konce a obsah k belíku se vydá na cestu podzemním Londýnem. Naschle. Stolicový sluha musel uklízet jen po jedné osobě. Horší práce byla, když jste musel uklízet po celém královském dvoru. Na cestě do Temže se královská stolice spojila se splašky ve stokách Hamptonovského zámku. Jsme v zámecké kanalizaci, která byla v době Tudorovců jednou z nejmodernějších. 2,5 míle dlážděných stok, které odváděly splašky ven. Možná to nezní tak hrozně, ale pamatujte, že bohaté zámecké panstvo jedlo především maso, takže se vám čas od času vytvořila blokáda. Proto museli být povoláni gongaři, jejichž jedinou výbavou byl kbelík s lopatou a svíčka pro osvětlení cesty. Gong byl starý anglický výraz pro trus a gongař byl ten, který ho uklízel. Nebyli špatně placeni, ale já bych sem v tehdejší době nevlezl ani za všechny peníze světa. Gongař královny Alžběty Samson byl částečně vyplácen v lahvích brandy, nejspíš to potřeboval. V Hamptonu to uklízeči neměli tak zlé. Jejich kolegové v Londýně měli na starost davy obyvatel. Pro lepší představu jsem se vydal do stok. Dnes tu vládnou přísná bezpečnostní pravidla. Vodohospodáři trvají na ochranných oblecích a plynoměrech sledujících nebezpečí výbuchu metanu. Přesto se občas vytvoří barikáda, kterou je nutno odstranit jako za starých časů. Dnes se už nemusíme starat o vlastní splašky. Prostě spláchneme a nemyslíme na to. Tady dole to sice není nejhezčí místo na světě, ale je tu otevřený prostor a spousta tekoucí vody, která tu vše ředí. Ovšem v minulosti to v kanálech vypadalo úplně jinak. Kanalizace Tudorovců byla odplavována pomocí vody. V Londýně k tomu sloužila Temže, případně hlavní městská stoka, kam se připojily i některé suché záchody. Občas jste ovšem musel i do centra města k domům s vlastní žumpou. A jak se do ní gongaři dostali? Buď nadzvedli sedák a vlezli tam horem, ale pokud byli rozměrnější, probourala se část boční zdi a vybíralo se to z ní. Vrchní vrstva splašků byla ještě řídká a mohla se vynosit ven v kýblech, ale spodní vrstva už byla pevná. Tou se museli doslova prokopat, než ji vynosili ven. Takže se prohrabávali hromadou něčeho takového? Ano. Navíc odkopáním se uvolnil hrozivý smrad, který zaplavil celý dům. Jsou dokonce známy případy, kdy byli gongaři tím puchem a unikajícími plyny usmrceni. Jednalo se o pravidelnou službu, nebo si ho lidé museli sehnat? Museli si ho objednat ve chvíli, kdy měli žumpu plnou. Podle její velikosti to bylo 1 až 2krát do roka. Kolik se platilo? Zase záleželo na velikosti žumpy. Velké instituce mívaly velké suché záchody a tak platili i 10 šilinků.
To je kupa peněz. To ano, ale vyčištění žumpy vyžadovalo své náklady. Gongař měl většinou koně, aby odtáhl nádobu plnou vynesených splašků. Navíc na tom nejspíš pracovalo více mužů. Byla to velká náročná akce. Je až neuvěřitelné, že po všech staletích se stále odpad odklízí stejným způsobem jako za Tudorovců. Tato práce stále vyžaduje velkou fyzickou zdatnost. Aby toho nebylo málo, město si pro nebohé gongaře připravilo množství omezení a předpisů. Nesměli žít ve městě a pracovali pouze v noci. Pracovalo se od 9. večer do 5. hodiny raní a byly postihy za rozlití nákladu nebo za nevhodné chování. Postihy? Mohl jste dostat pokutu, byla jich celá řada. Existovaly ale také velké zostuzující tresty. Jeden muž například vylil z plašky do škarpy. Byl přinucen stát v nádobě, ve které náklad převážel, a za trest ji začali plnit i s ním uvnitř. Na krk mu dali cedulku s nápisem, co provedl, a vozili ho tak, aby ho lidé viděli. Nakonec ho vyvezli za hranice města, kde ho vyklopili. Krmit a uklízet po Tudorovcích bylo děsné, ale nebylo to nic v porovnání s převlékáním se do kostýmů a děláním psích kusů. Být či nebýt, to je oč tu běží. Shakespeare byl možná největším spisovatelem tudorovské éry, ale jeho hry oživily zástupy herců, jejichž jména zmizela v propadlišti dějin. Dnes by se herci přetrhli, aby mohli pracovat s Shakespearem v divadle Globe. Přesto zařazují herce jako jedno z nejhorších povolání tehdejší doby. Tehdy to nebyla tak atraktivní práce. Představení se mohla konat pouze v Southwarku, což bylo v oněch dobách nehostinné místo. Na cestě do práce vás mohli přepadnout zloději a ukrást vám všechny peníze, tedy pokud jste nějaké vůbec měli. Herci byli jen učni, kteří nedostávali zaplaceno a museli se ještě nějak uživit. Herci byli spodinnou, stát na prknech znamenajících svět byla hanba. Ženy ze zákona hrát nesměly. Postavy dívek tak hráli chlapci, role žen starší muži. V divadle Globe to tak dělají dodnes. Peter Shorey hraje postavu Marie ve Večeru tří královem. Pítře? Tady. Tehdejší herci samozřejmě neměli vlastní šatny. Museli se připravit a ještě se tlačit s ostatními. Podle lidí si ani nic lepšího nezasloužili. V zákoně ze 16. století se doslova píše, že herci jsou pobudové a vagabundi. Pokud by opakovaně vystupovali na zákonem neschváleném místě, mohli je zavřít, a pokud by toho nenechali ani poté, uřízli by jim uši. Přišli by o uši? Ano, zacházelo se s nimi jako s prostitutkami a další podobnou lůzou. Rizikem herectví nebyl jen zákon, ale i make-up. Z čeho se tehdy vyráběl make-up? Bílá barva byla z olova, které je silně jedovaté. Hercům po delším užívání často odpadaly cáry kůže z obličeje, nebo jim vyrašily boláky, které zakrývaly ještě větší vrstvou barvy. A jiné barvy? Červená narty se získávala z rozdrcených brouků. Takže do ran po olovu si vtírali kousky brouků? Krásná kombinace, že? Díky otravě olovem také umírali podstatně mladší než dnešní lidé. Sluší mi to? Zas tak moc ne. Make-up a paruka je jen začátek. To horší teprve přijde. Jdeme se nasoukat do korzetu. Radši jen ty. Tudy.
Ze zkušenosti vím, že nejhorší na herectví byl právě korzet. Museli jste tvrdě makat. Byli jste pod obrovským tlakem, neměli jste čas učit se text, být vzhůru dlouho do noci, takže jste byli neustále unavení a pokud jste se publiku nelíbili, začali po vás házet ovoce a zeleninu. Pro mě ale byla nejhorší část, když jsem musel nosit šaty. Byl jsem dětský herec a když jsem hrál Olivera ve West Endu, myslel jsem si, že jsem frajer. Měl jsem tak 130 cm, nosil jsem dlouhý kabát od Marks & Spencer s vyhrnutým límcem, černé brýle a Robin Hoodovskou čapku. Vypadal jsem jako kašpar, ale cítil jsem se jako frajer. Dostat se do kostýmu bylo často bolestivé. Pítře, když jsme spolu klábosili, byl si tvrdý chlap, ale časy se zřejmě mění. Zřejmě tím, jak se to pořád utahuje. Aby mě vytvarovali, musí mě stáhnout hlavně tady. To jsou místa, odkud většinou herci dýchají a vydávají silný hlas. A protože je divadlo velké, musím si dech přesunout sem nahoru. A ujistit se, je to vážně těsné. Zahraj nám něco. Na mou věru mi řekl, že dnešní noci musíte dříve přijít. Má paní váš bratranec pochopí, když nedostavíte se včas. Tady máš bránici. Podobné oblečky však tehdejší ženy skutečně nosily. Spodničky, na ně sukně a korzety, dopředu náprsník a nakonec svršek vyrobený ze silné vlny. A to vše drželi pohromadě špendlíky, stovky špendlíků. I veleznámé límce drželi díky nim. Kolem krku jste jich mohli mít až 200. Byl v Londýně významný oděvnický průmysl? Velmi významný, většinou podél Temže. A co špendlíky? To byl také významný průmysl. Všichni potřebovali špendlíky. Výraz pin money, neboli špendlíkové peníze, se zachoval dodnes a znamená spropitné. Ale okolo roku 1600 to byly velmi důležité peníze. Pokud jste neměla špendlíky, nemohla jste se obléknout tak, jako tehdejší ženy. Chlapci v divadle tak měli špendlíky neustále na sobě. Nevěřím, že by dnešní kluci do sebe nechali dobrovolně píchat, ale herci udělali pro potlesk cokoliv. Na to, že by bez nich zůstali herci nazí, se na výrobce špendlíků příliš nepamatovalo. Za Tudorovců jich byly tisíce, přesto o těchto lidech neexistují takřka žádné záznamy. Většina důkazů o nich objevili archeologové. Našli jsme špendlíky z obou stran trhu. Kvalitní, noblesní špendlíky vyráběné řemeslníky až po základní kousky, o které se starala armáda nekvalifikovaných dělníků. Špendlíkáři pracovali poblíž řezníků v místech jako Smithfield, jelikož kosky byly základním pracovním nástrojem. Doktorka Hazel Forsythová přišla s teorií, která špendlíkáři zpracovávali odpad zpoza těchto městských zdí. Předpokládám, že toto je londýnská zeď. Přesně tak. Je těžké uvěřit, že na takovém místě vzniklo něco tak krásného. Existuje důkaz, že špendlíkáři pracovali tady? V ruce držím kost, která to dokazuje. Vy historici. Když se podíváte zblízka, uvidíte značku s nápisem Londýnská zeď. Takže je to viktoriánský nález? Přelom 19. a 20. století. Ale pochází už z dob Tudorovců. Ano, A jak víme, že to používali špendlíkáři? mám tu totiž další kost. Ach ty ženy a kosti. Tahle pochází z kravské nohy, její spodní části. Když je porovnáme, tak vidíme, že špendlíkářská kost vznikla oddělením těchto dvou výčnělků. Odříznutím této části a následným vytvořením třecích ploch, což jsou vlastně podélné rýhy. Špendlíkáři používali drát.
měděný nebo mosazný, který se získával z plechu. Rýhy v kostech držely drát na místě, zatímco ho výrobci brousili. Chtěli jsme si tuto teorii vyzkoušet v praxi a tak jsme požádali Bodgera Hodgsona, výrobce autentických rekvizit Globe, aby pro nás vytvořil malou špendlíkářskou dílnu. Celý výrobní proces byl nevýslovně nudný a piplavý. Mosazný drát se rozdělil na malé kousky. Hlavička se tvořila dalším kusem smotaného drátu, přibitého na jeden z konců za pomocí vložení mezi dva železné kvádry. V tu chvíli přichází na řadu kost, na kterého řemeslníci brousili. Špendlíkáři neměli peníze na svíčky, proto s oknem na jih, aby měli světlo co nejdéle. Už tak mizerný život jim král Jindřich VIII. Zpestřil nařízením, že každý špendlík musí mít pájenou hlavičku, aby se zabránilo zahraničnímu importu. To však práci dvakrát tak prodloužilo a výpary spájení způsobovaly rakovinu plic. A kolik jste si tím vydělali? Bodger spočítal, že dokáže udělat 20 špendlíků za hodinu. Což znamená pracovat 50 hodin týdně, aby si vydělal 8 pencí, což mu vystačí na bochník chleba denně. Nic víc. Průmysl byl tak plný starců, nemocných a chudých lidí, ale hlavně dětí. Popravdě to byla natolik mravenčí práce, že pro některé části práce byly hbité dětské prstíky ideální. Ano, děti posilovaly tehdejší ekonomiku. Špendlíkáři měli alespoň přátele, v oděvním průmyslu existovalo povolání, kvůli kterému vás měli lidé rádi asi jako opar při líbání. Než byla koncem 16. století dovezena z Indie indigová modř, jediný způsob, jak získat modrou barvu na oblečení, byl za pomoci tohoto zeleného agresivního plevele s názvem borit barvířský. O modrou barvu byl velký zájem, ale barvíři měli jeden problém. Proces její výroby smrděl, strašně smrděl. Jak bych jen popsal ten neuvěřitelný puch, který při získávání barvy vzniká. Je to letecká puma smradu. Tato nevinně vyhlížející rostlinka v sobě ukrývá kombinaci schnilého zelí s plašků s přídavkem kočičí moči. Kvůli strašnému zápachu bylo zákonem dáno, že barvíři museli žít mimo město. Johne, už když sem člověk přijde, praští ho to do nosu, že? Čím to je, když samotná rostlina takový zápach nevydává? Ne, borit sám o sobě nesmrdí, to vše vzniká až při zpracování. A barvíř musí borit zpracovat, aby z něj dostal jeho modré barvivo. Takhle se zpracovává? Ano, to jsou boritové koule. Za Tudorovců se jich dělali tisíce. To je smrad. Ano, nejlepší borit se získával z Francie díky teplému podnebí a suchu. Aby barvíř získal takovéto koule, musel borit nejprve zpracovat. Pomocí kladiva ho rozdrtil na prach, opět ho navlhčil, nechal ho zkvasit jako kompost a po 2 týdnech zase vysušil. Získávání barvy ze sušeného boritu byl složitý proces. Při přípravě vlny se musela nejdříve vymáčet v boritovém roztoku, než se upředla. Tady máme hrnec s tekutým boritem. Přesně tak. Je tu plno much, to je nechutné. Když sundáme víko, obávám se, že zápach bude ještě silnější. Úchvatné. Do této lázně vložíme uleželý borit a pomocí varu se z něj začne uvolňovat modř. Na dně zůstane nečistota a zbytek je modř.
Klíčem je však udržovat stabilní pH v lázni po celou dobu vyvařování. V té době věděli něco o pH? Nevěděli, tak jak to dělali? Bylo více způsobů. Tehdy lidé poznali zásaditost lázně podle toho, že dovnitř strčili ruku. Když dáte ruku do uhličitanu sodného, prsty budou kluské. Máte pravdu. Ale tohle mohli poznat jen zkušení barvíři, ostatní to například ochutnávali. Po chuti poznáte, zda je lázeň zásaditá nebo naopak kyselá. A samozřejmě také po čichu. Ku podivu to nechutná tak hrozně, jak to páchne, to snad ani nejde. Spolu se zásaditostí a kyselostí se mění i zápach. Tehdy se říkávalo, že lázeň je ve správném poměru, pokud je smrad plný, vyzrálý. Tak nic, chutná to taky strašně, jen chvíli trvá, než se to projeví. Je to jako kombinace nejhorší zeleniny ze školní jídelny. Boryt patří do stejné rodiny jako kapusta, takže podobnost tam bude. Samotný zápach byl však analyzován a některé plyny jsou stejné s těmi, které vypařují z plašky. Právě bych chtěl zapomenout, že jsem to vůbec ochutnal. Co bude teď? Začneme barvit. Vezmeme látku a vložíme ji do lázně. První začínáme vždy vlnou, protože jinak by se správně neobarvila a do lázně by pronikal vzduch. Položíme to dovnitř. To vypadá jako cedník. Trochu ano, odděluje vlnu od spodních nečistot. Nečistot? Je to takové bláto tady. Fuj, to je odporné. To zbylo z borytu. Teď tedy můžeme do lázně vložit vlnu a nechat ji tam 20 minut, aby se obarvila. Jak bylo nahlíženo na barvíře jako City? Ač to bylo kvalifikované povolání, dobré postavení jsme neměli. Královna Alžběta vás nenáviděla. Ano, vydala dokonce nařízení, podle kterého se tento proces nesměl dělat v okruhu 5 mil od všech královských rezidencí a míst, kudy chodila. Byli jste vyděděnci. To je pravda. Ač látky byly základním kamenem průmyslu, barvíři bývali vytlačováni do ústraní a ostatní si na ně často stěžovali. Že znečišťovali vodu, že vylévali použité barvivo na cesty a samozřejmě na ten příšerný smrad. Vlna je hotová. Při pohledu na nazelenalou hroudu jsem byl zklamán, ale barvivo působí až při působení kyslíku. Páni, to je úžasné, jak se to rychle barví. Ano, je to působivé. Tehdy si museli myslet, že je to zázrak. Je to magické, ale když se podíváte na středověké tapisérie, dominantní barvou je vždy modrá. Žlutá vybledla, zelená se zbarvovala do modra, ale samotná modrá je pořád stejně sytá. Dokonalé modré se dosáhlo jen díky šikovným rukám barvířů, kteří cedili krev a slzy. Byli to navíc průkopníci chemie. Práce dnešních chemických barvířů vychází od jejich předchůdců ze středověku? Řekl bych, že ano. Ve viktoriánských dobách začali na přírodní barviva nahlížet více vědecky. Postupem je sice nahradila umělá barviva, ale princip je stejný. Navíc mnoho umělých barviv je kopií svých přírodních vzorů. Například indigová modř. Barvíři byli možná inovátory, ale určitě neměli moc kamarádů. Oženit se mohli nejspíš jen s jinou barvířkou nebo s někým bez nosu. Bez znuděných špendlíkářů a dusících se barvířů by spadla opona za tudorovským uměním a zábavou, ale ani jeden z nich neměl život tak těžký, jako mé nejhorší povolání tudorovských dob. Zavázal jsem se vyzkoušet nejhorší práce napříč historií. A co bylo nejhorší prací za dob tudorovců? Utíráním pozadí Jindřicha VIII. Jste se alespoň dostali mezi špičku společnosti. Smrdnutým borytem jste odhalovali základy moderní chemie a dokonce i Kat byl svým způsobem celebritou. Nejhorší bylo být manželkou.
A nejen tak ledajakou, ale manželkou rybáře. Svým způsobem ženy rybářů zahájily rovnoprávnost, protože museli pracovat, zatímco byli jejich muži pryč. Rybu, dáte si někdo rybu? Manželka rybáře byla jedinečná svým nevděčným údělem. Musela jste být upovídaná a upozorňovat na sebe, což mohlo v tehdejších dobách znamenat problém. Tehdy vládla přísná společenská pravidla. Muži dávali ženám najevo, kam patří tím, že jim napsali přesná pravidla. Tak měla vypadat správná tudorovská žena. Jakmile vstaneš, zameť a pokliď dům, nakrm krávy, podoji je, vzbuď děti. Připrav manželovi snídani, pokud je třeba, navař pivo. Zkontroluj kachny a husy a pozbírej vajíčka. Zajistí, aby slepice nenapadlo žádné jiné zvíře. Ženy rybářů to měly těžké. Aby splnili práci, musely být hlučné, ale tudorovci se k hlučným ženám chovali hrubě. Byly to pro ně výtržnice. Podstoupím jejich tresty ve jménu všech pracujících žen, které se vzepřely konvencím. Rybářka často čelila nařčení svých sousedů, že jim údajně nadávala do kapsářů, podrazáků, děvkařů, sprostých kašparů, za což se jí nakonec odvděčili. Realita byla ovšem mnohem horší. Porušení společenských konvencí se trestalo krutě, a to i na poměry dané doby. Lidé chtěli cítit jistoty a odnášeli to výtržníci a manželky rybářů. Pusťte mě dolů, chlapci. Děkuji vám. Z čeho bych byla vlastně obviněna? Z výtržnictví. Vážně? To znamená, že nejsi jen otravná osoba, také si ponížila čest svých sousedů. Sprostá, hádavá žena, která je svými urážkami znevážila před očima svědků a očima zákona. Co mě čeká za trest? Za trest dostaneš uzdu pro výtržnice. To vypadá jak pás cudnosti. Je to železný náhubek používaný v tudorovských dobách v severní a západní Anglii. Nasadí se na hlavu a tohle přijde na jazyk. Až to budeš mít na jazyku, tak tě povedou přes město před zraky sousedů. Chápu. Nejen, že ti to doslova brání mluvit, ale je to výstraha všem, aby příště drželi jazyk za zuby. Sem dáme háček a je to. Jak se cítíš? Ne moc pohodlně. To byl princip. S tímhle provazem tě teď doslova potáhnu za nos. To se holt stává. Nejhorším na tom všem bylo, že s těmi sousedy, kteří vás vodili po městě, jste poté stále musela žít ve svém okolí. Už to sundáme. Strašně moc slin. Budeš ještě dělat výtržnosti? Bože, tohle dokáže člověka rozběsnit. Párek chlapů tě táhne ulicí, pořád tebou škubou, strkají do tebe, jednu bych jim vrazil. A tahle věc je vážně nechutná. Tlačí vám to na jazyk, máte to narvané v puse. Čím víc je napnutý provaz, tím víc to bolí. Teď jsem to upustil. Pryč s tím. To mě tak naštvalo. Právě tohle chování tě do toho dostalo.
Ale tohle to ještě znásobí. Nejradši bych vás všechny zmlátil. Sakra. Nevíme, kolik manželek rybářů bylo potrestáno. Záznamy o nich hovoří jako o ženách majetku mužů. Ale za vlády královny Alžběty se tresty stupňovaly a byly ještě krutější. To nejhorší mě teprve čekalo. Právě se chystám na nejstrašlivější trest, který neposlušné ženy čekal. Pokud by mě uzda nenapravila a dál bych tropila výtržnosti, použil by se trest, který je ještě děsivější. Čeká tu 6 naštvaných chlapů s dlouhou železnou tyčí se sedadlem na konci. Říká se tomu potápěcí stolice. Je to stará forma trestu? Ano, potápěcí stolice je známá i z dob Normanů a přenesla se do většiny společenství. Byla určena nepřizpůsobivým ženám i mužům. Tudorovci ji používali k trestání výtržnic jako si ty. To bylo tehdy tolik neposlušných žen? Za dob Tudorovců byli lidé posedlí řádem a poslušností. A především ženy se jim musely řídit. A proč zrovna potápění? Namáčení ve vodě ti mělo schladit tvůj neposedný jazyk, zkrotit tvou povahu a celá vesnice to pozorovala. To tu bylo tolik lidí? Rozhodně, to si nenechali ujít. Byla to tehdy velká událost. Já si to taky nenechám ujít a rovnou to vyzkouším. Jak se cítíš? Blbá otázka. Budeš tropit výtržnosti? No, už nemám co ztratit. Ta voda je ledová. A jak se cítíš teď? Mrznu. To je zima. To jsem ještě nezažil, vzdávám se. Napravilo tě to? Naprosto. Odepneš mi řemen? Odteď už budu zdrženlivá, tichá a budu se chovat slušně. To si pohlídáme. Stejně nebudu. Ženy občas při výkonu tohoto trestu zemřely. I přesto, že se jednalo jen o simulaci, na pár vteřin jsem zažil strach a bezmoc, kterou pociťovaly tudorovské ženy. Tohle sice bylo nepříjemné, ale čeká nás toho mnohem víc. Příště se porozhlédnu po nejpodřadnějších pracích v časech Stuartovců. Podíváme se na lidské verze taxíků ze 17. století, odhalíme skutečné pozadí života Guye Fawkese a pro peníze budu muset pojídat žáby. České znění vyrobila společnost SDI Media v roce 2010.